Takže čus, já vás zdravím u mého nového vlogu i na mém novém kanálu. A teď si řekneme pár důvodů, proč jsem si ten nový kanál založil. A jeden z těch důvodů je, že tam vlastně nenatáčím pravidelně videa, že tam třeba natáčím jednou za 2 týdny nebo za měsíc, jako jsem teď nenatáčel měsíc. Takže jsem se prostě tak rozhodl a pak je druhý důvod, že vlastně bych chtěl točit jinou tvorbu videí a to vám teď něco o tom řekneme i tady s mým bráchou Martinem. Takže čus, já vás zdravím taky u tohohle nového kanálu. Hnedka na novém kanálu tady Brášky, jak říkal, chci začít úplně od začátku novou tvorbu videí. Ano, a to třeba myslíme tím jako krátký filmy, dokud jsem ty vole, jak jsme teď točili na ty naše kanály, ale teď budou jenom na tomhle kanálu. Ano, budou tady filmy, budou tady různý filmy, budou tady třeba nějaký ty horory a budou tady nějaké nepovedené scénky. A pak taky třeba no, jak se tomu říkám, no, že budeme něco rozebírat, třeba nějaký téma. Jo, přesně. To bude i na mém kanále, takže můj kanál najdete na mý hlavě a nebo v popisku videa, to je jedno. A jinak taky tam budou nějaký vlogy, ale to třeba obyčejný, že si tam třeba pokecáme, co se udělal za ten jeden den. Jo. Jinak, ale většinou tam budou ty filmy, nebo třeba něco ze středního, z celého dne, nebo z celého týdne, viď? Ano. A nebo třeba tam se těšte, že tam bude, jak děláme to studio. Jo, přesně, jo, to si teď řekl dobře. Jo. Budou tam různý, jakože, různý díly, bude to navíc díl, jak budeme připravovat celý ten, jakože celý to studio. No, protože my vlastně jdeme na brigádu, takže my přijdeme někdy v 5 nebo v 6 domů, takže pak ten zbytek budeme dělat to studio třeba z hodinu nebo 2. Přesně. My třeba jakože ve 4 ráno vstaneme a budeme makat třeba do odpoledne nebo do večera a pak nevím, pak bychom třeba mohli jenom vymalovat nebo tam něco přivýštit a zase na další tam den. jakože teď jde docela dost krámů, máme tam to letadlo, že jo, ty skříně a takový. Takže to bude na dlouho. Jednak za ty 2 měsíce bychom to možná ani nestihli, protože jak máme tu brigádu, viď. Jo, já pak vlastně jedu na 14 dní, jedu pryč, to vlastně jedu na dovolenou, pak týden jedu k mý tetě, pak jedu na 2 týdny zase k bráchovi. To je skoro měsíc, viď? No a takže my si to pokusíme udělat o velkých prázdninách, ale fakt neslibujeme, ale fakt nevíme, když to studio bude. Ale o velkých prázdninách začneme. Přesně tak. No, takže, jak říkal tady brácha, určitě mu přeložte odběr, začíná oceva, takže se vám ty videa určitě budou líbit. A jinak, že budu točit s horší kvalitou, protože se mi rozjebala kamera. Jo. Nejde prostě zapnout ani nabít prostě na něho, no. Takže budu točit mým foťákem, druhým, ne tímhle, co teď točím, to je bráchovo. Co se stalo s tvojí kamerou, co? Jo, s mojí kamerou teď taky točím mým foťákem, je to teda v hádečku, to je dobře. Ale já nemůžu právě najít moji nabíječku, takže fakt nevím, jako kde jsem ji ztratil, nebo kde jsem ji někdy jako ztratil, nevím vůbec. No, tak já už nevím, co bych mohl říct jako. Takže přihlašte bráchovi tady odběr na nový kanál a určitě ho sdílejte, sledujte ho. Jemu taky se koukněte na Olavu, protože tam bude. Ano, a nebo bude v popisku videa. Nebo spíš se koukněte do popisku videa, tam je můj kanál, takže vy tam přihlašte odběr. A my se s vámi asi loučíme. Jo, a možná zítra bude další video, ještě nevíme. Protože my jedeme do Budějc, takže... Čus. Čus.